Základní škola, hřiště mateřské školy, dům pro seniory, výsadba zeleně, nové chodníky, úpravy cest a spoustu dalších investic. To vše dělá obec Šardice pro své občany. Pojďme si představit alespoň ty nejzásadnější změny v obci za poslední 4 roky. Začněme školou, která je základem pro děti. Učebna fyziky a chemie byla kompletně zrekonstruovaná, to znamená, byly zde nově udělány veškeré rozvody, podlahy, stropy, osvícení, samozřejmě zatemnění a byla vybavena novým nábytkem a počítači a veškerými přístroji pro fyzikální a chemické pokusy. Jak byla investice financována a z jakých zdrojů? Investice byla přes 4 miliony korun, z toho 3,5 milionu korun nám poskytlo Ministerstvo pro místní rozvoj prostřednictvím místní akční skupiny Kyjovské Slovácko v pohybu. Co se změnilo v počítačové učebně? Takže počítačová učebna byla také celá kompletně zrekonstruována, byly zde pořízeny 24 pracovišť počítačových, nová tabule, byla budova vybavena konektivitou, bezbariérovost byla zajištěna celé budovy a hodnota té dotace byla 3,5 milionu která byla podpořena z Ministerstva pro místní rozvoj, zase prostřednictvím naší místní akční skupiny Kyjovské Slovácko v pohybu. Máte tady takovou raritu, 3D tiskárnu, jak bude využívána? Tak jsem velmi ráda, že je využívána. Děti to předváděly na trhu, na svém trhu, kde prodávali vlastně písmenka, které vyrobili na této tiskárně a velmi si toho vážím. I přístupu pedagogů, že prostě se tomu věnují, nebo věnují se dětem a velmi si vážím toho, nebo ceníme si toho, že v naší škole probíhá i výuka robotiky, tady v této učebně. Ze základní školy jsme se přesunuli na zahradu mateřské školy. Celkové investice na revitalizaci byly přes 800 tisíc korun, z toho 500 000 poskytl Státní fond životního prostředí a část byla uhrazena z nadace Sokrates. Které z prvků děti nejraději využívají? Děti mají nejraději houpačku, kde se houpe 4 až 5 dětí, dále mlhoviště, kde se krásně osvěží, když jsou vysoké teploty v létě. Také mají hodně rádi záhonky, teď už je úroda sklizená. Z dalších prvků je to dole, tam mají takový bunkr, kde se můžou schovávat, takový domeček, to je hodně baví také. A na písku mají, ten herní prvek se jmenuje voda písek, pustí se jim tam voda a oni si dělají různé bábovičky, teče jim tam voda a s tím pískem pracují, takže to opravdu milují. Zahrada je také výchovná a environmentální. Děti sledují hmyz v mizích a motýlích domečcích, mají možnost poznávat různé materiály i bosou nohou, pracovat s dřevěným pexesem z obrázky ptáků a co víc, z ovoce, které si sklidí na školní zahrádce, mají potom možnost naučit se vyrábět sirup. Obec myslí nejen na děti, ale také na seniory. Nacházíme se u domova seniorů, který přesně před 2 lety byl dokončen a nastěhovali se první nájemníci vlastně v srpnu 2020. Dům byl postaven za finanční podpory Ministerstva pro místní rozvoj, který nám poskytl dotaci 5,4 milionů a celková hodnota díla je přes 17 milionů korun. Takže těch 12 milionů bylo dofinancováno vlastně z rozpočtu obce a obec si vzala i úvěr. Kolika nájemníkům slouží nebo jak je domov vybavený? Takže je zde 9 bytů a společenská místnost. Každý ten pokoj nebo ten byt má ještě komoru a je zde malý dvoreček, malý dvůr. A domov pro seniory je vybaven už moderním zařízením. Je zde tepelné čerpadlo, dešťová voda je sváděna do nádrže a vlastně mají zde podlahové topení. Jaká je obsazenost domova seniorů? Takže v současné době je domov plně obsazen, všech 9 bytů a vedeme pořadník uchazečů a ta čekací doba je teda teď v této době 2 roky, až 2 roky. U domova seniorů je také venkovní hřiště s prvky jak pro děti, tak pro dospělé a seniory. Umožňuje tak setkávání více generací na jednom místě. Šardice se pyšní krásnou víceúčelovou halou u Orla. Co se v rámci této haly ještě dobudovalo? Takže stojíme před novým vstupem, který vlastně je vedle pošty. Nachází se zde nové sociální zařízení a nová šatna. A vlastně se z této strany chodí do sálu. Součástí úpravy obecní haly byla i výstavba nových šaten a vstup pro sportovce. Od haly se přesouváme do hasičské zbrojnice. Nová hasičská cisterna v Šardicích byla v podstatě nutností. Ta stará byla už z roku 1984 a už v podstatě dosluhovala. Sbor dobrovolných hasičů v Šardicích s ní vyjíždí zhruba 20krát za rok a jsou s ní velmi spokojeni. Zmínili jsme jen ty největší a nejdůležitější proběhlé akce.
A jaké jsou plány do budoucna? Nejdůležitější věc, která nás čeká v tomto roce a v příštím roce, je dobudování sítí v lokalitě BI12 Kostelisko, kde se připravuje zasíťování, nebo začala stavba, výstavba zasíťování pro 15 rodinných domů. Pak máme připravené projekty na revitalizaci budovy mateřské školy. Je to kompletní vnitřní revitalizace veškerých sítí, veškerého sociálního zařízení ve školce, zajištění bezbariérovosti školky a pak je to celková revitalizace staré i nové přístavby budovy základní školy, od výměny kotlů na tepelná čerpadla, zajištění fotovoltaiky a svedení dešťových vod a využití na splachování. Máme v plánu zapojit se do komunitní energetiky, že bude vlastně, že budou propojeny veškeré tady tyto obecní budovy, aby bylo možné tu elektrickou energii vyrobenou buď ze soláru nebo v jiným způsobem si přeposílat. Tak Šardice, přejeme mnoho úspěchů a s chutí do další práce.